Kateřina Hlobučková je velmi aktivní a kreativní mladá žena. Na své cestě životem zdolala nejednu překážku. Úspěšně se potýká i s tou, která se jejím životním příběhem prolíná v posledních letech, a to je duševní onemocnění. Já se vlastně léčím od roku 2006 s poruchou osobnosti, s tím, že jako v prvou počátku se to jevilo jako poruchy příjmu potravy, ale postupem času, jak jsem procházela prostě terapiemi a to, tak prostě se z toho vyvinula porucha osobnosti. Mám tam hodně takových těch depresivních a úzkostních stavů a prostě ty nálady vykyvují během dne. To je třeba během hodiny jsem nahoře, pak jsem zase hnedka dole. Kateřina absolvovala nespočet psychoterapií i léčebných procesů. Psychoterapie lidí, kteří trpí poruchami osobnosti, patří bez nadsázky k těm nejvíce náročným. I přes tyto nesnáze je ale Kateřina velmi akční. Má nespočet volnočasových aktivit a dokonce studuje. V loni jsem začala studovat teda na Ústavu sociální práce tady v Hradci Králové a jinak docházím sem prostě do Centra péče o duševní zdraví, kde vlastně jsem našla takovou, dá se říct, druhou rodinu, prostě přátelé a hlavně tady si člověk na nic nemusí hrát, prostě jsme mezi svými a vlastně díky tomuhle centru jsem přesně přišla na obor, který chci studovat. Do Hradeckého centra pro integraci osob se zdravotním postižením dochází Kateřina pravidelně a nedá na něj dopustit. Je to jakýsi chráněný prostor, kde jsou těmto lidem nabízeny nejrůznější aktivity i pomoc při hledání práce. Pro nás, jako pro lidi, dá se říct, který netrpí touto chorobou, lze těžko posoudit, jak velké problémy lidé s duševním onemocněním mají. Já si myslím, že je potřeba jim vytvořit solidní prostředí, v kterém mohou existovat, především klidné prostředí, nějaké to pracovní uplatnění, aby se dokázali začlenit do té běžné společnosti. Bohužel vydáme případy i ze sdělovacích prostředků, slyšíme, že lidé s duševním onemocněním někteří něco spáchají, něco provedou a pak ta veřejnost se na ně, na všechny dívá. A takovým pohledem, že všechny lidé s duševním onemocněním jsou špatní a nebezpeční. Kateřina se zapojuje do muzikoterapie, pracovních terapií i dalších aktivit. Svoji kreativitu zúročuje i v léčebně v Kosmonosích. Já ještě vlastně dělám prostě v Kosmonosích, kam jezdím, tak tam spolupracuju a dělám tam návrhy na plakáty, jo, takže takový ty grafické úpravy a takže už to vlastně třetí rok s nimi budu takhle spolupracovat, takže já to mám takový. Nikdy jsem nevěřila, že tam budu jezdit a ještě tam budu jezdit prostě ráda. Kateřina přistoupila na natáčení videa s tím, že chce ukázat ostatním lidem s tímto onemocněním, že se dá fungovat a že život touto kapitolou nekončí. Právě tohle poselství bylo pro ně důležité, stejně jako přání, že necháme její rodinu v anonymitě. K této skutečnosti jsme přistoupili s respektem. Kateřina se narodila v malé vesnici u Trutnova, ale doma se cítí být v Hradci Králové. Tady ty lidi jsou trošku jiní a možná bych řekla, že jsou takový příjemnější, než asi je to tím, že ten Trutnov je jako i studený už, že už to jsou přece jenom hory. Táhlo mě to sem vždycky, jo, protože jsem jezdila sem různě na školení a na porady, takže dobrý. A je tady teplejc hlavně.